O tom, že to hrušická chasa umí pořádně roztočit, není pochyb. Všichni se shodují, že právě výborný kolektiv je důvod, proč je baví udržovat lidové tradice. A není ani výjimkou, že se scházejí i nad rámec svých povinností. Mezi tím mimo jiné patří uspořádat krojové hody, na kterých jsme s naší kamerou nemohli chybět. A jaké tedy místní hody jsou? Strašně moc alkoholu, strašně hezké holky a strašně hezcí starci a chasa. O tom, že to místním dívkám v kroji sluší, není pochyb. Čím se vyznačují chlapci z chasy? Jsou to dobří tanečníci, to musíme jako uznat, že letos fakt jako se šel dobrý. A jsme dobrá parta, která se zná. Kamarádi a rodinné tradice, to jsou důvody, které mládež z Hrušek táhnou ke kroji. Já tady mám už dlouho kamarádu, já jsem do 14 roku neviděl, jestli vůbec půjdu v kroji a potom jsem hrál jako fotbalisti, mě k tomu přinutili a je tady parádní parta, vždycky se popijem a sejdeme se skoro každý víkend na pivo do sklepa a hezká parta je tady. Tak já to mám vlastně už od dětství, babička, to vlastně to už, mámka chodili, taťka také, takže to bylo tak nějak jisté. Tak pro mě to byli hlavně kamarádi, že většina z nich chodili, takže mě to k tomu táhlo a i rodiče taky chodili a odmala už jsem taky. Také kamarádi, ale i to, že od malička v tom chodím a rodiče v tom chodili. Hody v Hruškách trvají 3 dny, od neděle do úterý. Jaký je program jednotlivých dnů? V neděli začínáme tím, že vlastně chasa jde odtud pro stárku, letos máme 3, vždycky od 3. k 1. Potom jdeme ke starostce a od starostky k pomníku, tam se zaspívá hymna na počest vojáků z první světové války a už pod zelené a začíná zábava. Standardní. Jak to včera proběhlo? Přijelo hodně přespolních? Čekali jsme popravdě víc přespolních, ale za to přišli hodně návštěvníků a bylo tady docela narvano. Takže parádní hody a dohodovalo se do brzkého rána. Pondělní zábava je pak určená především domácím. Dneska je vlastně průvod až od 4 hodin, jde se od dolní hospody a přijde se sem, zatancuje se a počkáme vlastně na našich mužáků, než dojdu a potom už se prostě tancuje do rána, potom jsou vlastně do 8 hodin je solo, hošie a potom se jde na večeřu a zpátky zase se jde tancovat a hodovat a do brzkého rána prostě, tak je domácí. No. Úterý od rána jsou vyhrávky, kde chodí kluci a dechová hudba a vyhrávají po obci. A večer tady máme na starosti my a vlastně jsme převlečené za kluky a jsou tady scénky a přijíždí přespolní holky. My když právě se na toho stárek ptáme, tak říkají, že to je nejoblíbenější část jejich hodu, je to taky pro vás? Je. Můžeme vysvětlit tady ty velké, těžké kroje, co jsou honosné a jsme v těch Třaslavicích, je to takové uvolněnější zábava. Pondělí, tedy v den, kdy jsme Bartolomějské hody navštívili, je odpoledne a podvečer věnovaný mužákům. Nějaká ta zábava tady s dvíháním mužáků a tak dále, jako to si tak jako sami zorganizujeme, ale víceméně je to pod taktovkou chasy nebo za výrazného přispění chasy. A je to opravdu tradiční večer věnovaný ženatým mužům. Já si myslím, že počty na máji svědčí o tom, že je větší podíl těch mužáků, těch starších nebo ženatých, než té mladší chasy, ale já si myslím, že to je dáno také tím, že jako teď ještě doznívají ty slabší ročníky, které byly a teďka doufejme, že děti mužáků a ty mladší, kteří teprve přicházejí a přicházet budou, tak to trochu pozvedno, pokud se jim pochopitelně do toho bude chtít a pokud bude podpora rodičů, protože tam opravdu záleží na podpoře toho zázemí. O to, aby byl průběh celé slavnosti bezchybný a vše bylo připraveno tak, jak má, se stará především krojovaná chasa v čele se stárky.
Co pro ně tato funkce vlastně znamená? Pro mě je to určitě veliká čest být dělat stárka. Čekal jsem na to už od té doby, co chodím v kroji, a užívám si to. Tak určitě jsou s tím mají dost starostí a takové všechno zařizovat. Je to trochu složitější, ale zvládne se to. Tak je to víc starostí, než když se prostě chasa. A musíte domlouvat víc věcí, no. Je to těžší. Je to na starosti, že máte prostě hromadu věcí, stojí za váma. Jako někdy je to i čest, jako to vést tu chasu nebo tak.